Jo lidi, já vás teď zdravím z Helsinek. Já jsem tady teď na třídenní konferenci pro společnou zahraniční a bezpečnostní politiku a pro společnou bezpečnostní a obranou politiku a jsem tady právě za můj výbor zahraniční věci. O výborech jsem mluvila v minulém, předchozím videu. A takhle bych to právě chtěla dělat. Ten Voxbox, ta videa, která informují, tak by měly být velice faktická, o čem to doopravdy je, jak se tam pracuje. No a behind the scenes není úplně tak vzdělávací, jako spíš, že vám doopravdy ukážu, jak taková konference vypadá, co na takové konferenci děláme a jak to souvisí s výbory a s vámi. Well, it is also important to remember what grew out of that tragedy, the spirit of never again, the seeds of European unity. Nejdřív trochu k popisu konference a o čem vlastně je a proč jsme v Helsinkách. Možná víte, že Rada Evropské unie má vždycky nějakou předsednickou zemi, momentálně je to Finsko, proto jsme i v Helsinkách. Česká republika třeba bude předsedat v druhé polovině roku 2022. Ta konference se právě týká společné zahraniční a bezpečnostní politiky. Dneska jsme tady třeba měli i videohovor od Federiky Mogherini, což je vysoká představitelka Evropské unie pro zahraniční a bezpečnostní politiku. I think this exchange today will be extremely useful, not only to share ideas and experiences, opinions about the priorities in our common foreign and security policy, in our common defense policy, but also, I would say, as a tribute to the role of parliaments. Není to jenom pro europoslance, jsou tady všichni možní zástupci, ať už evropských institucí, nebo třeba i různých organizací, ale momentálně třeba v sále mluví i lidé z Ameriky a jsou tady představitelé i dalších zemí. Samozřejmě na téhle konferenci nezměníme svět, i když, kdo ví. Je to kvůli tomu, aby se o těch tématech mluvilo, aby se vědělo, že tady jsou a že někoho trápí a aby se právě na základě těch témat tady pospojovali různí lidé, seznámili se, věděli o sobě a následně ohledně těch témat mohli třeba něco dělat. Bavíme se tady třeba o různých bezpečnostních výzvách v různých regionech, o tom, jestli by Evropská unie měla být spíš vlastně mírovou silou nebo naopak vojenskou silou. Mimochodem, to by mě docela zajímalo, co si myslíte vy, co to teď sledujete. No a nebo třeba právě co s těmi kyberhrozbami a dalšími hybridními hrozbami a samozřejmě dezinformacemi. Jednáme dneska celý den. Teď jsou tady vlastně příspěvky různých speakerů a lidí, kteří jsou většinou odborníci na slovo vzatí a následně právě z řad publika, všech těch europoslanců, členů organizací, institucí a podobně, tak probíhají otázky. To skutečně celý den, od rána do večera. A zítra jsou hlavně workshopy, kde už se budeme bavit v menších kruzích právě o tom, co nás nejvíc zajímá, jaká témata. Na to se hodně těším, protože tam si myslím, že bude nejvíc příležitostí k nějakému tomu networkingu, což znamená, že prostě poznám ty správné kontakty, které mi pak třeba pomůžou ta témata víc prosazovat. Thank you, Mr. Chair. I would like to open a question related both to peace and military power, and that's our weapons. Do you think it is possible to ensure that research and development of weapons and new cutting-edge military technology, including lethal autonomous weapons that is currently funded by EU taxpayer, will not exacerbate conflicts around the world? When we take into the account that the arms industry will own the results and that member states have full control on licensing on EU-funded military goods? And if yes, how? Thank you. Jenom taková stručná, rychlá poznámka k tomu, na co jsem se to přesně ptala. Ona se teď docela hodně řeší debata, jestli z Evropského obranného fondu brát peníze i na výzkum těch autonomních zbraní a podobně. Já si myslím, že by se rozhodně neměly brát peníze na to používat i ofenzivně, útočně, ale co se týče výzkumu, pokud v tomhle zaostaneme,
budeme překvapení, co se ještě stane. A to si myslím, že bychom v tomhle ohledu neměli zaspat. No a teď už k té otázce, jak se to týká vás. Ona, ta zahraniční politika, se často může zdát hodně daleko. Je to mnohem dál, než řešit, jestli budete mít třeba v sousedství novou školku, kolik budou stát potraviny, nebo jaká bude jejich kvalita, anebo třeba i kdo bude nový ministr kultury. Každopádně ona je mnohem blíž, než se zdá. Jenom pár desítek let nazpět, tak vůbec nějaká celistvost hranic nebo dokonce mír nebyly úplně normální záležitostí. A pokud se nebudeme zaobývat tím, co se děje v zahraničí a zahraniční politikou, tak se taky můžeme dostat k opakování historie. A to já třeba osobně úplně nechci. No a proto je hrozně důležitý se takhle scházet. Jak už jsem říkala před chvílí, není důležitý tady vyřešit úplně všechno, ale propojit se. Často vidíte lidi v televizi z různých stran, jak se hádají, jdou si po krku vyloženě na nože. A proto je tohle důležitý. Tady teď byli všichni možní z různých stran, z různých ideologických spektra organizací a všichni se dokázali sednout do jedné místnosti a bavit se o tom, co nás čeká. A i když se to může zdát právě daleko nebo je zbytečný, tak ne. Je právě důležitý nebýt na nože, bavit se spolu a následně na tom začít pracovat. No a jak na tom budu pracovat? V tom Evropském parlamentu, v těch stěnách, to budou další videa. Tak díky, že se díváte, nezapomeňte subscribenout a čauko. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!